forma toho skladu do obilníku je vlastně formou, takovým si symbolem těla, jako physis, něčeho hmotného. Směrem dál, tělo se ztrácí a projevuje se duše. Člověk je jen z poloviny sám sebou, z druhé poloviny je svým výrazem. To prvé nejvlastnější je však neuchopitelné, nevyjádřitelné. A výraz je tím jediným, co ho nedokonale charakterizuje.